Zdravím všechny hráče Minecraftu, Minecraftáčky a hlavně Krafáka, který včera dosáhl 100 000 odběratelů. Je to magické číslo, které se zapíše do dějin českých let's playů Krafáku, takže gratuluji k tvým 100 000 odběratelů. To se tady díval, tak si na české let's playové scéně, myslím, že rok a půl. Za ten rok a půl si dělal taky kus práce, že se dostal teda mezi nejlepší české let's playe. K tomu bych chtěl pogratulovat. Tvoje videa jsou superové, prostě nemám co dodat. A do budoucna bych ti popřál hlavně hodně spokojených takzvaných diváků a hlavně ti narůstají i další odběry. A tak všechno, takže zatím čau.